dneska ráno na 24 korunách, což už zatraceně dlouho nebyl. Čili z tohoto hlediska čelíme takové zvláštní situaci, kdy si musíme položit především otázku, jestli je to krátkodobý záchvěv, daný prostě souběhem nějakých okolností. A já osobně si myslím, že ano, že koruna se může vrátit v následujících týdnech někam k těm 27,50, které chce, aby se centrální banka, aby tam byla. Otázka je, pro koho je to dobré. Já si myslím, že pomůže to dále exportérům, zvlášť i ten pokles vůči dolaru. Pravda, zdraží se některé dovážené věci, včetně elektroniky a včetně těch věcí, které nedovážím pouze z Evropy, ale třeba z Číny, protože to jsou většinou zboží denominované v dolarech. Ale současně si nemyslím, že to zdražení bude nějak výrazné. Konec konců všichni voláme po tom, aby inflační očekávání se zvětšila, protože se domníváme, že to bude dobré pro dlouhodobější růst české ekonomiky. Poslední asi, nevím, jestli vás nepředběhnu s otázkou, takže rovnou odpovím na to, co by měla dělat Česká národní banka. V daném okamžiku se domnívám, že nemnoho, že by rozhodně neměla jaksi nějak dál začít nově přemýšlet o intervencích, počkat, jak ty trendy budou vypadat, jestli třeba tak i ten odchod těch investorů od evropských cenných papírů, nejen v souvislosti s tím, co se stalo ve Francii před pár dny, ale s očekáváním řeckých voleb, protože jestliže vyhraje strana Syriza, tak je tady obava, že tato strana povede Řecko od té politiky fiskální disciplíny, což vlastně ztratí tím pádem ty podmínky pro pomoc, to znamená, může se spekulovat až o konci eurozóny, což bude znamenat další odklon investorů od europapíru směrem k dolarovým papírům. V jeden čas to bylo tak, že třeba hledali korunové papíry. Teď se zdá, že jsme už s tou korunou tak spojeni, že to s tím eurem tak spojeni, že už ten případ to nebude. Čili tady je tolik otazníků neznámých, že je to jenom spekulace o tom, jak to bude dál.